mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we a blaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex a blaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Samozřejmě pro hloupější z vás, kteří to tak asi nedošlo, tak tohle to byl. Byla to kravina, kterou jsem chtěl jen tak zaplácat nějaké to místo, kde jsem nenahrál videa. Protože jsem neměl absolutně co dělat. Neměl jsem absolutně co dělat. League of Vítek jsem nemohl točit, protože za prvé Vítek nebyl. A za druhé se mi smazaly záběry, které jsem měl už předtočené. Protože jsem mi pokazil GeForce Experience, jsem musel přeinstalovat. A tím se smazaly všechny záběry, což je úplně na hovno, protože jsem tam měl fakt luxusní záběr. Ale tak nebudeme řešit minulost. Díky moc za 30 odběratelů, je to úplná kravina tohle video, já doufám, že tomu dáte dislike, protože bez toho a nahlásíte to na YouTube za sexuální obsah, protože takové hrozné video, nechci točit, ale musím. Tak jo, a uvidíme se u nového League of Vítek, který bude snad co nejdřív, pokud mě to nezačne bavit, pokud mě to nepřestane bavit. Takže, zdar! Ah!